Prázdninový výlet do pražské zoo si můžete zpestřit tím, že se do Troji vydáte po vodě. Na jednu z lodí pražské paroplavby můžete nasednout přímo na nábřeží na Františku. Plánujeme, že bychom tohleto přístaviště vždycky vyzdobili podle potřeb zoologický. Má běžet o prázdninách jakýsi program Poplujte s námi na ostrovy nebo Pojďte s námi na ostrovy. Takže bychom vždycky podle duchu té akce v zoologický, ať to bude Indonésie nebo Madagaskar, vždycky třeba umístil nějaký banér a udělali k tomu nějaký doprovodný program. Lodi vyplouvají až do konce prázdnin denně v 9, 10 a 11 hodin. Děti do 3 let se vezou zdarma, za dětskou jízdenku dáte 60 a za lístek pro dospělého 100 korun. No a jestli se vám plavba zalíbí, v nabídce jsou i další výlety. O víkendu můžu nabídnout naší jednu z nejdelších linkových plaveb, to je na Slapskou přehradu, což je na jih od Prahy. Potom dvakrát o prázdninách jedeme na soutok Vltavy a Labe historickým parníkem Vyšehrad. Jinak samozřejmě okružní plavby Prahou, tu dvě plavby do zoologický, takže ta nabídka je opravdu široká. Více informací o pravidelných linkách a doprovodných programech najdete na webových stránkách paroplavby i zoologické zahrady.